Takže nazdar lidi, já zdravím a tady já jsem na Loufíka. Jsme tady u kludiště. Tady je to epické. Jo. Musíte se Počkejte. Jo, tohle jsem já, musíte se, ukažte taky. Jo, tak to jsem já Six. Musíte hledat východ, jenže tady jak podívejte. vidíte, tak jsme tady 1000krát. Ty vole, podívejte. Teď je tady tma, promiňte za to, ale prostě oni tady zasínajou a rožínajou furt a tady prostě, ale motá se vám pak hlava. Jako. Radši mě veď, já nechci rozbít ten foťák. Tak pojď. Teď hovno vidíte, že? Teď zase vidíte. Ty vogo. Míša, Excelent. Michal. Jo, to je Michal. Denis tě hledá, čau. Počkej, ty vole, málem jsem, už bylo málem po foťáku. Tak tady nic není. Ne, si. No. Jo, já jsem neumotala hlavu. Tak ty prav. Hej, Denis! Denis! Denisi! Kde seš, Denis? Boris? Seš to ty? Boris, seš to ty? Zaveďte mě ven! My to natáčíme. Jo, my to natáčíme. Já jsem tady celou dobu. Já jsem o My to natáčíme teď. Já jsem ani jednou nevyšel. To je jak Slenderman. Ty vole. Ale co když se, jo, za chvíli dostanu si paniku. Pojďte za mnou. Pojďte za mnou, mám cestu ven. Fakt. Ty vole, kde? Počkej, tady je cesta ven. Nebo, Tady. Denisu! Denisu! Kde jste? Já tě budu držet. Jo, držte. To vole, tady nic asi. Pomoc! Tady nic. Kde jste? Jo, tady je ven cesta, to si pamatuju. Tady si to pamatuju. Ty vole. Tady. Tady. Aha. Tážo! Tady, pojďte. Nech toho! No, už tady! Tady! Jsme blízko! Jsme blízko, běž. Denisi! Už jsme venku! Seš to ty, vole? Jo. Jo, jsme venku! Skoro, tady. Počkejte. Seš to? Jo, tady. Jo. Venku. Šimon, tak to ukončíme. Jo. Takže to tady nebo půjdeme ještě do toho druhého. Takže tohle jsme... Já jsem tam dál, se dají čoto. Jo, já se my vás naučíme u dnešního speciálu. Michale, ale... Čau.